je idiot, ty vole. Krásný, ne? A to se vyser, kurva, pojď. Ne, ty vole, víš jaká mi je, potom si má. Píči. Ale čurávě to. Takhle se to dělá. Ten. Počkej, zůstaň tam ležet. Počkej, já jdu s tebou. To je ten. Kurva. Na takový, Skoč tam. na takový do bod, kurva. Skoč tam. Pojďte se taky koupat. Tady máme plavečka. 3, 2, 1. Kde seš, kurva? Tady. 2, 3, 2, 1. Hej! Hej! To je čurák, vole, mě baví. Já se topím, ty vole, já se topím. Já se utopím. Jsou to soubory vážně. Kurva. Počkej, teďka bude auto. Jo, ty vlastně to správně.